Starostové ze Zlínského kraje se ve čtvrtek 2. května sešli ve velkém sále Elektry v Luhačovicích. Pozvali sem představitelé hejtmanství, aby s nimi probrali nejrůznější témata. Nejdůležitější je zpětná vazba, zdůrazňuje krajský hejtman Stanislav Mišák. Snažíme se dvakrát za rok se starosty potkat, probrat věci. Takže samozřejmě jednotliví radní informují o svých problematikách, ale my také zveme i hosty, takže tady budou za integrovaný záchranný systém zastoupený, jak hasičský záchranný sbor Zlínského kraje, pan náměstek přijde, pan plukovník, přímo pan ředitel policie České republiky Koutný, přijde k problematice zase bezpečnostních záležitostí. Co pálí nejenom obyvatele Luhačovic a okolních obcí, ale celého regionu, přiblížil starosta hostitelského města František Hubáček. Především to bude asi otázka dopravy, dopravní obslužnosti a v podstatě těch cest, které nám zanechala poměrně dlouhá zima, která letos skutečně nadělala hodně problémů, a myslím si, že to tady bude hodně skloňováno. Kromě dopravy, tak určitě to rozvoj celé tady té oblasti, která, ať chceme nebo nechceme, tak pořád se nemůžeme vymanit z toho chvostu pomyslného České republiky. Zlínský kraj má přitom mnoho co nabídnout. Důležitá je správná propagace, která se centrále cestovního ruchu jihovýchodní Moravy daří. Podstatnou roli ovšem hrají i peníze. Jedním z hlavních témat tradičního setkání byl proto vývoj financování a s tím související strukturální fondy v období 2014 až 2020. Další body se věnovaly nemocnicím, fungování sociálních služeb, životnímu prostředí, regionálnímu školství a také energetické koncepci. Debatu vyvolalo i vyhlašování evropsky významných lokalit Natura 2000. Například mezi dvěma místními částmi Uherského Brodu, Maršovem a Újezdcem, má vzniknout zvláště chráněné území, přírodní rezervace Újezdecký les. Lidé, kteří mají v této lokalitě pozemky, by po schválení při každém menším zásahu museli žádat o výjimku. Samozřejmě občané se na mě obrátili s tím, že s tím nesouhlasí, aby byla omezována jejich práva, protože dodnes tam hospodařili, nebo někteří po x letech v rámci restitucí dostali zpátky pozemky a teď zase na nich nebudou moc hospodařit. To samé v některých lokalitách, co jim od starostů z okolních obcí, že tam mají omezeno to, že tam je nějaké poutní místo a v tom místě teď jim zakážou shromažďování občanů. Právě setkání starostů měst a obcí Zlínského kraje pomáhá řešit nejrůznější problémy, které vedoucí představitelé obcí mohou projednat nejenom sami mezi sebou, ale také s krajskými radními a vedoucími jednotlivých odborů.